Naším úkolem je provést kategorizaci dat pH. Takže nejprve si musíme stanovit intervaly. Děláme to jednoduše, máme hodnoty zhruba od 3,5 do 5,9, takže to dejme do tří kategorií, nad 3, do 4, tedy nad 4 a nad 5. No, takže máme hodnotu nad 3, nad 4, nad 5. Označme si, aby to bylo dobře vidět, písmeny A, B a C. Tím jsme si udělali kategorie a vložme funkci s vyhledat. Tak, máme hledat co? Máme hledat hodnotu pH, máme hledat kde, v tabulce, to je tady tahle. Nesmíme zapomenout F4 fixovat, protože budeme roztahovat. Tak, sloupec, který máme doplňovat, je sloupec druhý v té tabulce, takže dáme Shift 2. No a typ, kterým musíme zadat, je typ 1. To znamená, nemáme přesně ty hodnoty, ale máme do těch hodnot, dejme OK. A roztáhněme tak pro kontrolu. Na prvním místě hodnota, která tady je, tak je hodnota 5,87, což je hodnota větší než 5, to znamená C. Zkusme ještě tohle. Řádek 8, tady je hodnota 3,63, takže je to v intervalu 3 a 4, to znamená Ačko. Tímto způsobem jsme schopni tady jednoduše klasifikovat jakákoliv intervalová nebo poměrová data.